Základní škola U Obory v Uříněv si navýšila svoji kapacitu o 300 dětí, a to díky nově otevřenému pavilonu s 9 kmenovými učebnami. V těch se budou učit žáci prvních až třetích tříd. Mají tady učebny, vyučující tu mají kabinety, sklady, veškeré potřebné zázemí, dole jsou prostorné šatny, v každé třídě je interaktivní tabule, krásný nový nábytek. Jako zajímavost bych mohla uvést, že bude-li pršet, tak toalety se splachují dešťovou vodou. Stavba pavilonu školy probíhala takzvaným suchým procesem, aby v době vyučování nijak neobtěžovala učitele a žáky. Je to ocelový skelet s opláštěním a ta stavba byla skutečně postavená v zimním období, ale naprosto v luxusním provedení. Jestli jste viděli i fasádu, která vlastně je také kovová a je zasazená do krásného prostředí. Jak vidíte, u Obory, prostě u školního hřiště, ta škola je opravdu na luxusním místě a s luxusními parametry. Celkové náklady na stavbu byly ve výši 66 milionů korun. Městská část se na nich podílela necelými 5 miliony. Zbylá část byla financována z evropských fondů a rozpočtu hlavního města. My jsme městské části poskytli investiční dotace a současně se podařilo vyčerpat celkem 60 milionů korun z evropských fondů, které administruje magistrát právě na tuhle stavbu, takže já jsem velmi ráda, že velká část nákladů této krásné školy se podařila zafinancovat z evropských fondů a tady se ukazuje, že evropské fondy mají určitě smysl. Nový pavilon této školy je už druhým v pořadí. Poprvé se rozšiřovalo o 8 tříd v roce 2011 a s příchodem nového školního roku se tak kapacita školy zvýší na celkem 970 žáků. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.